Sledujete reportáž televize FilmPro, zpravodajství z vašeho regionu. V této reportáži vám ukážeme, k čemu jsou dobré rozbory hospodaření. Kromě stavu financí se z nich můžete dozvědět i mnohé zajímavosti. V minulých týdnech město Klatovy uzavřelo výsledky hodnocení nejen své činnosti, ale i příspěvkových organizací za uplynulý rok. Na začátku roku jsme vás, Klatovany, informovali o tom, že město vstupuje do roku 2020 v dobré finanční kondici. Na našich účtech v rozpočtové činnosti je více než 320 milionů korun, hospodářské činnosti dalších 22 milionů korun a dosáhli jsme pozitivních výsledků jak na straně příjmů, tak na straně výdajů. Což ostatně dokazuje i nový rating, který nám udělila agentura Moody's a který je nejlepší v historii našeho města. Během února byly vypracovávány i podrobné rozbory hospodaření. Jak jistě většina z vás ví, město Klatovy je zřizovatelem několika příspěvkových organizací. Jsou to 4 základní školy, 1 mateřská škola, která má vícero pracovišť, a to více než 10. Jsou to technické služby města Klatov, stejně jako městská knihovna, městské kulturní středisko, městský ústav sociálních služeb. A právě ředitelé a ekonomové všech těchto zmíněných organizací předstoupili před vedení města a přednesli informace o tom, jakým způsobem se jejich organizace vyvíjely v roce 2019. Jsem rád, že mohu říci, že všichni předložili kvalitní materiály, že výsledky hospodaření všech, u některých menší, u některých větší, jsou pozitivní. Veškeré rozbory jsou přístupné veřejnosti. Najdete je na webu města Klatovy. Skrývá se zde i několik zajímavostí. Například průměrný věk lidí, kteří žijí v domově pro seniory v Oujezdci, je 82 let a je jich tam 79. Průměrný věk lidí, kteří žijí v domově pro seniory tady v Klatovech, je také kolem 80 let a je jich tam 128. Jsou v těchto rozborech uvedeny všechny kulturní akce, které organizovalo městské kulturní středisko, městská knihovna. I díky rozborům jsme se mohli dozvědět, že v minulém roce Černou věž navštívilo více než 14,5 tisíce návštěvníků, že do katakomb přišlo 48 tisíc návštěvníků, že pavilon skla vykázal navýšení návštěvnosti na 10,5 tisíce, že plavecký krytý bazén má návštěvnost roční kolem 130 tisíc návštěvníků a že svého historického rekordu dosáhlo i kino Šumava, které v průběhu roku 2019 navštívilo více než 40 tisíc diváků. A možná bychom si mohli dát jednu takovou malou háranku, který myslíte, že film byl v kině Šumava nejúspěšnější v roce 2019. Kromě příspěvkových organizací se město Klatovy podílí i na činnosti v několika společnostech. Rád bych připomněl, že jimi jsou Šumavské vodovody a kanalizace, Klatovská teplárna, Správa nemovitostí Klatovy, Lesy města Klatovy a 2 odpadové společnosti, Pošumavská odpadová, odpadové hospodářství města Klatov. Jejich prostřednictvím město Klatovy svým způsobem ovlivňuje i chod města samého a samozřejmě i životy našich občanů. Snažíme se ve všech těchto společnostech pracovat proto, aby napomáhali rozvoji našeho města a aby napomáhali dobré věci. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi FilmPro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize Film Pro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi Film Pro klatovští diváci, aby se na ně rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz